Vítejte u dnešního videa. Každý fanoušek Harryho Pottera pravděpodobně někdy toužil dostat se do bradavic a nechat si na hlavu nasadit moudrý klobouk, který studenty rozřazuje do jednotlivých kolejí. V dnešním videu si takový rozřazovací test uděláme a na konci zjistíte, zda patříte do Nebelvíru, Havraspáru, Zmiozelu nebo třeba do Mrzimoru. Tak se pohodlně usaďte a začínáme. Jakou práci bys vykonával ve světě kouzel? Za A. Bystrozor, za B. výrobce kouzelných hůlek, za C. doktor, za D. ministr kouzel, anebo za E. výrobce košťat. Vyber si jednu z možností. Za A. vzduch, za B voda, za C oheň, za D země, anebo za E ani jedno. Vyber si jednu z těchto sladkostí. Jak by vypadal tvůj bubák? Za A. mozkomor, za B. troll, za C. mrtvola, za D. naštvaný učitel, anebo za E. duch. Jakou pozici bys hrál ve Fanfrpálu? Za A. střelec, za B. chytač, za C. brankář, za D. odrážeč, anebo za E. nehrál bych Fanfrpál. Vyber si jednu z barevných kombinací. Vyber si jednu z těchto postav. Za A. Fénix, za B. bazilišek, za C. kentaur, za D. mořská pana, anebo za E. domácí skřítek. Jaký je tvůj oblíbený učitel? Za A. profesor Snape, za B. profesor Kratiknot, za C. profesorka McGonagallová, za D. profesorka Trelawneyová, anebo za E. profesorka Prýtová. Jaké je tvé nejoblíbenější kouzlo? Za A. Expelliarmus, za B. Wingardium Leviosa, za C. Avada Kedavra, za D. Confudo, anebo za E. Hokus Pokus. Které z těchto označení tě nejvíce naštve? Někdo řekne, že jsi za A. ignorant, za B. obyčejný, za C. zbabělý, za D. líný, anebo za E. divný. Pokud jsi získal 100 až 160 bodů, tak jsi ze školy čar a kouzel vyloučen. Nenachází se v tobě ani troška magie a pravděpodobně k ní nemáš ani žádný vztah. V bradavicích pro tebe tedy aktuálně není místo. Pokud jsi získal 170 až 250 bodů,
tak tvojí kolejí je Mrzimor. Mrzimorští jsou loajální, praví, féroví a pracovití. Je to rozhodně super kolej už jen proto, že z Mrzimoru pochází také nejméně černokněžníků. Pokud si získal 260 až 330 bodů, tak tvojí kolejí je Havraspár. Havraspár je kolejí těch nejchytřejších čarodějek a kouzelníků. Lidé tam jsou velmi osobití a někdo by dokonce řekl, že až výstřední. Ale géniové často nejdou úplně s davem. Pokud si získal 340 až 420 bodů, tak tvojí kolejí je Nebelvír. Nebelvír je považován za tu nejlepší kolej v Bradavicích. Je to místo, kde končí nejodvážnější a nejudatnější kouzelníci. Například Albus Brumbál nebo hlavní hrdina Harry Potter. Pokud si získal 430 až 500 bodů, tak tvojí kolejí je Zmiozel. Zmiozel je nejchladnější a nejostřejší kolej v Bradavicích. Patří sem mnoho kouzelníků praktikujících černou magii, ale také kouzelníci s velkým potenciálem. Jestliže tě sem Moudrý klobouk zařadil, je v tobě něco skutečně velkého. Děkuji, že jste vydrželi až do konce. Pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně nezapomeňte dát like nebo odběr, aby vám už nic neuniklo. Já se s vámi pro dnešek loučím a vidíme se zase brzy u dalšího videa.